Takže vážení diváci, vás vítám u dalšího videa, tentokrát z hry Surgeon Simulator, což je možná nová série, uvidíme podle vás. Pokud dáte 30 lajků, tak samozřejmě bude další díl. No a co nás dneska čeká, dneska budeme operovat, doufejme, nikdo neumře, což v mém případě je docela, rozhodně někdo umře, to je jako nebudeme si říkat, že ne. No a uvidíme, kam to dneska dotáhneme, takže jo, můžeme se asi dát do toho. Team Fortress. Každopádně my si dáme dneska Trumpa, což je Trump, prostě, co vám to měl říct. Takže jo, jdeme na to. OK, takže máme se vybrat, jestli mu dáme zlatý srdce nebo kamenný, samozřejmě asi všichni víme, co mu dáme. A nácek jeden. OK, tak jo, jdem na to, očky. Tak, ruku si musím skorigovat s mojí rukou, tou opravdovou, protože v téhle hře to je opravdu održku. A musím si hlavně tak trošku jako kontrolovat, kolik mám a kolik nemám krve. Nebo kolik on má. A nemá krve, protože když si to tak vezmete, ty vole, mi to nejde, kurva. Počkej, já potřebuji. Hej, fakt. Tahle hra, ty vole, Racku, já tě zabiju, a jak kdyby to někoho zajímalo, tak Racek mi řekl, že tuhle hru mám točit. Jo. Ano, to jebu, vole. Šc. Jo, zase k tímu sekeru do hlavy, ty vole. Nejlepší. Jebat. Vezmem tohle. Ať je to cokoliv, ježiši Kriste. Tak. OK. Takový zvláštní pocit, že to nemím ovládat. A to asi nebude pocit. OK. Nazdar, leď. Tak, super. Tím pádem ztrácíme 8 ml krve, což je hezký. Jako, rozhodně, proč ne, že? Musím vytáhnout ty plíce. Hodinky mi ještě k tomu, moje Apple Watch. Tady z toho úplně odletěli z ruky, jo. Což by neměli. Protože pak v tom případě to není kvalitní a musíme vyrvat ten zbytek, no, co tady máme. Čekaj, potřeba. Tak. Ne, tak to prej nepůjde, OK. Počkej. A možná ne, teď taky ne. Prej ne, SNT, prej to nepůjde. Pojď. Žiž, pojď už. OK, tahle hra, budu úplně upřímně, má na píču ovládání. Protože ho neumím ovládat. Jo, prdele, už to chytni, to zasranou plíci. Pro boha. Ne. By se aspoň tak nedělalo takový věci všelijaký. Dobře, tahle hra je proslulá tím, že prostě to je těžký jako kráva. Protože prostě je to, ty vole, Surgeon Simulator. Já nechci nic říkat, ale že jako těma nůžkama by možná bylo dobrý ho řezat tou druhou stranou. No, stejně vykrvácí, takže to je jedno. OK, jebat. A tohle? To by možná šlo, aha, ono to jako docela dává přes držku, no. To se nepovedlo. OK, jedeme dál, zkusíme to znova. Tentokrát zkusíme jináčí alternativní medicínu. Tak, zkusíme, no prdele, zase ty zlatý. A co je tady v tomhle, mě zajímalo. Nic, to je prostě jenom, what the fuck, co to mám s rukou. Možná jste si toho všimli, ale moje ruka je stejně malá jako ruka malého dítěte. What the fuck? Já se v tuhle chvíli snažím pochopit, co se sakra stalo. A jak se to stalo? Ale tohle by se stávat nemělo.
protože já teď trošku teďka nemám páru, jak je to s velikostma. A. Ne, prostě ani hovna, to nechytím. Ani když mám ruku malou, ty vole, jak... Dítě, ok, znova. Yes. Třeba si dát bacha na tu krev, ale ono to je dost na hovno, protože ono to jako docela... Jako nejde, jako kde na těch žebrech je tak, jako jsou nějaký cévy. Ne, počkej, potřebuju. Já to chci vzít. Počkej, zase jako. OK. Do prdele. Já potřebuju ty plíce aspoň vydat. Zatím nestrácí žádnou krev, což je dobře asi. Půjdu hádat a... Co je tohle? Co to umí? No něco určitě, ale co? Tím jsem si nevšiml žádného účinku teda. Nasrát, to nechcu. Tak. Tam hodím tady tohle, tyhle. Já nechci tu malou ruku, to je hrozný. Tak, dobrý. Myslím, že jsem se zbavil základních věcí. No prdele. Takže to asi bude docela dobrý, ale no nevím teda jako. Jenom to, že mi tady nejdou vzít ani plíce, protože mám tak strašně malinkatou ruku. No prdele, vem to. Saka, tak těžký vzít podělaný plíce nějakého trampa. Počkej, já potřebuju. No, super. Yes, yes, chytl jsem je. Oh, bránili se, ale dal jsem je, tak je to dobrý. A co dál, tady máme další plíce. ty plíce mi bude dělat největší bordel, tyhle. Bych to viděl tak, že dneska fakt hodně lidí umře. Bo jeden aspoň. Jeden určitě, tady jasný. Co je tady v tomhle? Bych potřeboval, čeky. Ne, to prostě ani hovno, ty vole. Aha, nějaká flaška. Co se stane, že mu to naliju? Pí, Donalde. Aha. Se Donaldovi už to moc nepomůže. Donald umřel. Dobře, to se koukneme na ty srdce, co tady jsou. Abych to rád jako otevřel, ale... Yes. Ne, to jsem nechtěl zrovna ukázat prostředíček. Ne, ty pičo. Strach, ta klávesnice občas nereaguje, absolutně. Opět je uprdele, že já třeba klikám. Ty vole, už teď pěkně sereš. A mu nechci dávat to zlatý. Ne. Proč to kurva nereaguje? Do piči. Já to chci zmačknout a ono to nejde. Do prdele. Tahle hra mě fakt vysírá a totálně. Pojď, podat laser. Potřebuji zjistit, kurva, aha. OK, jak se to zjistil. Tak jo, rip, pan Donald. Jdeme znova. A tentokrát někoho jinýho. Dáme si radši něco jednoduššího. A co je tady toto třeba? Co to umí? Čkej, tak. Co to je? Controls, aha, no to ti seru. Deep Dungeons of Doom? What the fuck? Čekaj, co to je? Hoď. Potřeba vědět, co to kurva je. Dobře, klávesnici si trošku do prdele, ale okej.
No to fakt, to je bordel na tom stole. A potřebuju, to je co? A bych chtěl třeba toto, co je. Nemůžu? OK. Co je tohle? Aha, no se to brazí dole. Aha. Zkusit tady toto. Tak, poslední operace dneška. Fakt, jako ty vole, ty operace jsou tak na piču s tím ovládáním. Sledím, že to nikdo nedává. A když už jo, ty vole, tak to je teda zázrak. Žiž, no, vem. Hranice horší, jestli tady oddělání tady toho ubrusu, nebo celá ta operace. OK. Co tady máme? Máme tady toto. To znamená, že asi s tím budeme moct uřezat nějaký ty... Serek strašně moc to ubírá ty krve, přitom to serou kosti. Ne, pojď sem! Tak, dobrý. OK. OK, dobrý, mám to. Jedno, 4 ml krve, to je v pohodě. Tak, pojď. Dobrý, mě se to zaseklo. Ne, počkej, já to potřebuju. Tak. OK. Nech se mi úplně upřímní. Je to na piču. A doufám, že nedáte těch celéků, že já tohle hru už nechci vrát. To je hrozný. Bože, počkej, co? Aha. OK. Ale nepřišel jsem o tolik moc, teda aspoň krve, což je dobrý. Nevím teda, jak to je přesně moc dobrý, když ztrácím 11 ml za sekundu, ale budeme dělat jako, že to je fakt kurně dobrý. Ah. Počkej, to zkusím dělat takhle. Hey. Ne, prostě ani hovno, ty vole. Já to chcu. Dej mi to. Neser. Ještě tady tohle zkusím. Do prdele, to je sračka, fakt tohle hra. Do prdele, vole. Ne, to ovládání, to je fakt něco, ty vole. Tohle já nevydrží. Kurva. Jebat. Už co, jak si vykrvácí, já zkusím na tobě nějaký věci. Já zkusím, co umí tady ty nechce. Bych je teda mohl aspoň vzít, by to ta hra mě dovolila, tak. Aha, to urychluje. Nebo se mi to zdá. Doufám, se mi to nezdálo jenom. A kurva. No, tak jsem na drogách, to je hezký. Pane, probuďte se, co je vám? Pane! Uj. OK. Takže jo, vážení diváci, pokud se vám tohle video líbilo, jakože já doufám, že jo, tak jsem samozřejmě strašně rád, budu rád, že dáte like, odběr a uvidíme se zase příště. Tak jo, do té doby zatím. Čau, čau.